Tak, dobrý večer. Já jsem rád, že... Že se můžu zúčastnit tady toho vašeho setkání. Já jsem přijal pozvání přátel slovenských a měl jsem včera přednášku velkou tady dole v tom, jak se to jmenuje, Nitře. Takže dneska ještě jsem zajel sem. Takže někdo mě zná, někdo mě nezná. Já už skoro 30 let vydávám knížky v nakladatelství Biblioteka Gnostika a věnuju se výuce sanskrtu a překládání ze sanskrtu. V Praze mám takovou soukromou školu, kde teda mám mnoho kroužků, které učím sanskrt a překládám také ze sanskrtu. Přeložil jsem zatím 3 velká sanskrtská díla do češtiny. Jednak životopis Budhův, to se jmenuje Buddhacharitam, který je tady také k dispozici. Je to nejznámější vlastně legenda o Budhovi, velmi krásně a zajímavě zpracovaná indickým básníkem Ashwan Ghoshou. A je to taková ta nejznámější legenda, která většinou se uvádí, když se povídá o Budhově životě, tak všechno se čerpá tady z toho Ashwan Ghoshi. Potom jsem přeložil Manův zákoník, to je základní dílo vůbec v árijské společnosti, protože podle něj se více méně my všichni árijci po tisíce let jsme se jim řídili, dokonce i evropská středověká společnost byla založena na manovském řádu, to znamená uznávání hierarchizované společnosti s pevně určenými povinnostmi a s pevně určenou karmou, takže ta je tady taky k dispozici. A v současnosti, teď zrovna za týden nebo 7. prosince, vyjde můj nový překlad Bhagavad Gita, toho nejznámějšího sanskrtského textu, s gnostickými mými komentáři a předmluvou. Takže bude to trošku teda opravdu něco jiného, než ten překlad Prabhupádův, jak to Kršna hnutí šíří po Čechách a po Slovensku. A je trošku i jiné, než ten oficiální překlad akademický, který existuje teda v Čechách. Nevím, jestli ho znáte, ten překlad z originálu, teda od zbavitele Filipského a Lacka. No, takže já jsem přijel proto, aby jsem vám jako trošku nějakým způsobem se pokusil rozšířit obzory nebo nějakým způsobem vás informoval o důležitých faktech. To znamená, že já tady jako člověk vychovaný vědecky nebudu zmiňovat nějaké hypotézy, ale budu tady mluvit jenom o zcela konkrétních, dokazatelných věcech. A ty věci jsou velmi, velmi důležité i pro naše slovanské hnutí, protože to, co my se můžeme dozvědět při studiu starých velkých árijských kultur, jako je ta kultura sanskrtská, indická, tak i z dějin třeba perských, z dějin parsismu, teda z zaratuštrovství, tak je něco, co jako pouze jenom takovým jako západním odmítáním se vám jeví jako něco exotického, ale ve skutečnosti právě je to hrozně důležitá zásobárna faktů.
poznání pro to, jakým způsobem vlastně žili naši předkové a co bylo podstatou víry a světonázoru našich slovanských předků. Je totiž zcela nepochybné, že po prostudování teda těch starých kultur a po znalostech, které jsou sice děravé, řídké, ale přesto jednoznačné ohledně toho, co se dochovalo teda z té slovanské kultury a z dějin na území teda Slovanů, tak tady jsou ne podobnosti nebo příbuznosti, ale víceméně totožnosti. Takže právě díky tomu, že na rozdíl od nás, Evropanů, ta Perzie byla teda převálcovaná islámem a Indie byla převálcovaná také islámem a potom dokonce i anglosaskou demokracií, tak se zachovalo z těch mohutných kultur spousta literárních památek, filozofických spisů, které nám objasňují i to, čemu třeba ne dobře rozumíme z naší historie. Já předtím ještě, než bych se pustil do toho výkladu Védy a té vlastně linky toho pravého árijství, tak bych chtěl v takovém krátkém bloku, jako jsem to udělal i včera, pohovořit o vzniku Bible, protože jsem se tomu věnoval prvních 10 let teda své nakladatelské a badatelské činnosti. Výsledkem toho jsou ty barevné knížky, co jsou tam na prodej, jako Evangelium neznámého Boha a tak dále. Je to důležité v tom smyslu, že právě si ujasníme tu rozdílnost našeho smýšlení a toho smýšlení židokřesťanského a tím, jak si se nám vyjasní celá jako situace nejenom jako lidsky, ale dokonce i politicky, protože ten trend západní je vlastně pořád stejný a probíhá na našem území už tisíce let a je potřeba znát ten zdroj, je potřeba znát to smýšlení, aby jsme se tomu dokázali bránit, aby jsme měli argumenty proti tomu, aby jsme zkrátka nemuseli podléhat tomu vlivu, tak jako je tomu dneska, kdy v podstatě jsme se stali koloniemi západního kapitálu a papoušky západního atlantského světonázoru. Tak tady z toho důvodu je dobré mít pevné faktické vědění o tom, co vlastně to je Bible a jakým způsobem vznikla. To skutečné hodnocení nebo ta objektivní pravda nemohla být známa dříve během středověku, nejen kvůli tomu, že vlastně tady byly jenom školy církevní, které teprve během rozvoje měst evropských začaly ztrácet na svém výsadním postavení, ale také kvůli tomu, že zkrátka se tady nic nevědělo, protože buddhismus nebyl známý, brahmanismus také ne, parsismus také velice málo. A teprve objevy 19. a 20. století nám teda umožňují se vzdělat, dozdělat a tím přes znalost těch východních duchovních systémů zařadit Bibli a pochopit její význam a smysl. Ten takový základní objev se stal, kromě teda seznámenosti s buddhismem, ve 20. století, když byly objeveny gnostické texty v Egyptě,
takzvaný Nagamatský kodex, jestli jste o tom neslyšeli, který byl sepsán ve 4. století našeho letopočtu a obsahoval texty, které jsou o několik set let ještě starší a který je strašně důležitým takovým historickým dokumentem vývoje raného křesťanství. No co jde o to, že v tom textu, v těch vlastně 13 kodexech, které se našly, tak je řada spisů, které jsou teologicky rozdělitelné do tří skupin. Ta první skupina, nejstarší, to jsou spisy gnostického křesťanství, které vykazují jednoznačnou podobnost s texty Mahajánového buddhismu. A ta druhá skupina, to jsou texty, které jsou takovou mixáží tohoto gnostického křesťanství a židovství. A ta třetí skupina, to jsou parafráze, židovské parafráze gnostických textů, které právě zcela převracejí tu teologii a celý smysl křesťanství vlastně v pravý opak. Doslova se dá říct, že ti prvotní křesťané považovali židovského boha za jako nejstrašnějšího ďábla, satanáše, tak to taky zpracovávají ty nejstarší křesťanské texty. No a po několika z těch letech vývoje je tomu naopak, ten původní satanáš se stává nejvyšším božstvem a to původní antické božstvo se stává tím satanášem. Tímhletím způsobem vlastně můžeme mít dobře v tom Nagamatském kodexu pochopit vývoj a změnu, které došlo během prvních staletí našeho letopočtu. No a když teda se podíváme se znalostí buddhismu a se znalostí východní duchovní školy na samotný text Nového zákona, tak dneska už, na rozdíl od teda té doby dřívější, můžeme tam krásně rozpoznat jednak i nápodoby buddhistické legendy, které jsou vtěleny do příběhu Ježíše Krista. Jsou příběhy, které jsou víceméně totožné s buddhistickou legendou. A můžeme tam rozpoznat právě taky nepochopitelnou nenávist, kterou Bible prezentuje vzhledem k takzvanému stromu poznání, který, jak víte jistě, také na začátku Bible, na začátku Starého zákona zakázán. To znamená, že se celá ta tradice židovství vyjevuje jako agnostická, to znamená jako poznání nepřející, světlo poznání prostě překážející. A to samé se ozývá i v tom zákonu novém, kde židovský spasitel dvakrát proklíná fíkovník, to je ten svatý strom té gnostické tradice nebo té árijské tradice poznání s tím, že mu poroučí, aby už nikdy neplodil. To jsou velmi významná místa, která nám teprve právě dokáží identifikovat a rozpoznat, jaký trend a jaký smysl ta židovská kniha má. My totiž víme z podobnosti a ze znalosti jak naší tradice, tak i všeobecně árijské tradice, že naši předkové uctívali posvátné stromy nebo posvátné háje, ovšem nikoliv tak, že by se mělo jednat o uctívání vegetace a přírody, ale že se jednalo právě o uctívání tradice
poznání, tradice pěstovaného poznání, o kterém naši předkové byli přesvědčeni, že je tím nejdůležitějším pro lidský rod a že bez tohoto poznání člověk neobstojí, že padá zpátky do zvířeckosti. No a tenhle strom je uctívaný jak v buddhismu, tak i v hinduismu nebo ve starém, ještě Vedantě, jako fíkovník, proto také se v té Bibli mluví o fíkovníku, ale v té naší severní tradici, kde fíku se nedaří, tak ta úcta přešla na uctívání buď lípy, nebo dubu, nebo břízy, s tím ale, že jak v podobě tohoto uctívaného stromu, tak i v podobě těch posvátných hájů se nejedná o uctívání přírody, ale má to duchovní myšlenku, jedná se právě o uctívání setrvalé péče a tradice na cestě poznání. Tak ten základní trend biblický je důležitý, protože gnostici sami nazývali židovství duchem nápodoby. Mysleli tím to, že tady existuje reflexivní síla, která se dá ztotožnit například se silou měsíce, lunární síla, která napodobuje všechno to primární a snaží se toho zmocnit a snaží se vytvořit dojem, že ona je tím pravým originálním původcem všeho. A tyhle ty síly, ta síla solární a lunetická, tak ty tvoří, řekl bych, základ celého dramatu života, který máme tady permanentně před sebou, který prožíváme a který se dá interpretovat všelijakými slovy a všelijakými filozofickými myšlenkami, ale tohleto drama je naprosto zásadní. Můžeme také tyhle ty dvě síly nazvat jakože spolu soupeří síla kontinentální se silou mořskou nebo vodní, nebo můžeme také tyhle ty síly přirovnávat, jako to dělala naše tradice árijská všeobecně v tisíce podobách, soubojem orla s hadem, nebo také velmi často hrdiny árijského, nějakého takového českého bajaju, nebo svatého Jiří s drakem. Ten mýtus, jako každý mýtus, který má hluboký význam a je jako nějakým způsobem udržovaný a proslavovaný v dějinách, tak právě vyjadřuje souboj těch dvou sil, které se střetávají ve věčné snaze o vládnutí života na zemi a se střídavým úspěchem. V podobě právě toho svatého Jiří, který mimochodem v tím řeckým termínem Georgios znamená zemědělec, tak zasáhnul Evropu, ale v té tradici východní, jak u Peršanů, tak i u Indů, měl jiné názvy, tam ten souboj se nazýval soubojem Indry, co by takového jako největšího nebo nejslavnějšího boha té védské tradice s hadem nebo drakem vrtrou, který se dá přeložit jak něco jako pokrývač, zakrývač, obalovač, zahalovač, jo, všechny tyhle ty termíny se k tomu dají vztáhnout. A už samotná Véda mluví o tom, že vlastně to je smyslem celého toho árijského hnutí nebo celé té naší tradice,
protože pokud dopustíme, aby ta síla sekundární, ta síla zakrývající zvítězila, tak prostě lež vždycky porazí pravdu a člověk dopadne špatně. No, zpátky ještě na chviličku k té Bibli. Takže při tom objevu toho lakamackého kodexu, gnostických textů, se tam také našlo takzvané Evangelium Tomášovo jako takový nejslavnější text toho lakamackého kodexu, který je velmi významný. Já jsem mu věnoval asi rok nebo rok a půl života a výsledkem je právě ta zelená knížka Evangelium neznámého Boha, kde srovnávám výroky Ježíše Krista v Tomášově evangeliu a výroky Ježíše Krista v synoptických evangeliích biblických, z toho zkoumání právě dostaneme přesvědčivou jistotu, že to Tomášovo evangelium je starší materiál, je to ta takzvaná biblisty dlouho hledaná řada Q těch Ježíšových výroků, která stála jako prazdroj pro potom ty texty Nového zákona. Ta postava spasitele, která se objevuje v Novém zákonu jako Ježíš Kristus, totiž v tom antickém, gnostickém hnutí křesťanském je pojímána tak, že se nejedná o tělesně zrozeného spasitele, ale že to je spasitel duchovní, že to prostě je jenom proud světla poznání, které prostě dopadají na mysl, do mysli člověka, který prostě se dostává na pořád vyšší a vyšší úroveň vědění. A tenhle ten princip provází celou tu dávnou tradici tibetských počátků. Ten člověk poznání se totiž védsky nazývá Maria. A je to, dá se to přeložit jako ten, kdo jde za světlem. A z tohoto slova potom se vytvořila ta teorie, která pracovala na tom mýtu nebo na té legendě o stvoření židovského spasitele, že ta jako jeho matka dostala tohleto jméno a že teda porodila to svaté tělo. Takže tím, že známe teď nejenom ty gnostické texty raného křesťanství, ale dokonce i další texty toho raného duchovního hnutí křesťanského, jako třeba byla obec nazarejská. Nazarejci byli vlastně křesťané před Kristem, to znamená, to byli křesťané, kteří už dávno před rokem 0 pěstovali velmi podobný kult křtění u tekoucí vody. Každá tekoucí voda se v této nazarejské obci nazývala Jartna nebo Jordán. Takže nejenom ta konkrétní řeka, co protéká Judském, ale všechny řeky, třeba Eufrat, se taky nazýval Jartna. Byl to prostě proud, který symbolizoval příliv těch horních sil, ve kterých se ti křesťané jednak každodenně koupali a každodenně prostě jak si křtili jako svoji hlavní ceremonii. A tam naštěstí se spisy této
těch křesťanů před Kristem podařilo zachránit. A já se vydal také v té své bibliotece tu jejich svatou knihu, která se jmenuje Ginza, to je poklad ve dvou dílech, které jsou velmi zajímavé, protože právě oni to byli sebité, to nebyli jako árijci, to znamená, to byli lidi opravdu jiného jazyka, jiné tradice než my, ale přesto je patrno, že vycházeli z těch dávných, pradávných zdrojů, kdy prostě všichni lidé měli počátek v tom vykřesávání světla poznání. A oni teda dokazují, že ta tradice starého zákona byla původně jiná, protože se ta místa, která vlastně přepisují nebo vysvětlují jinak ty starozákonní děje, než to nalezneme my v té židovské Bibli. Kromě toho také existovalo a nebylo známo hnutí manichejské, to bylo také hnutí vlastně gnostické, takže zkrátka dohromady je možné celý ten vývoj a vznik Bible interpretovat tak, že se jednalo teda o pokus té lunetické nebo té zem uctívající, tělo uctívající síly převzít tu štafetu, která tady tradičně byla, která vyvěrala z Védy a která vyvěrala z árijství, které teda mimochodem se často překládá jako, že árijci jsou ti nejlepší, nebo ti vznešení, nebo podobně, ale to není pravý původní smysl. Původní smysl teda toho slova ária bylo ten svaté slovo recitující, ten Védu recitující. Zůstalo nám z toho dneška ještě zpívání árií, takže vidíte, že prostě tady to dává dohromady smysl. Ariate znamená prostě zpívat svaté slovo ve véčtině. Takže tenhle ten přelom a pochopení toho, co se jedná v případě teda té biblické nebo té prostě židovské svaté knihy, je nesmírně důležitý pro pochopení vůbec celých našich dějin posledních 2000 let a vůbec pro pochopení jako smyslu dějin a vývoje, ke kterému neustále dochází. Takže můžeme ten vývoj charakterizovat asi tak, že ten původní zdroj vždycky musí být ten, který respektuje tu metafyzickou sílu ducha a těží z ní a snaží se být s ní v kontaktu a chápe, že ta pravá realita není jenom teda tělo a hmota, ale že tady ještě existuje takzvaný duch, který si ale musíme vysvětlit, protože jsou tady velmi mylné představy, co vlastně ten duch nebo duch je. To důležité je vědět, že prostě to není nic jiného než světlo poznání. Je to idea. Jo? To znamená, je to něco fyzikálně nezachytitelného, něco, co nemůžeme spojovat s žádnou prostě materiální vlastností a co teda je velmi mylné si nějakým způsobem potom dodatečně personifikovat nebo něco podobného. Jak vidíte na závěr, vám tady promítnu pár obrázků, tak právě tím jako světlem, paprskem světla se vyznačovala všechna árijská božstva, ať už od Indie až prostě po Kelty. To vyobrazení nejčastěji zbývá v podobě takzvané vajry, to znamená v podobě paprsků vylétávajících z pravice toho boha
a šířících se do všech stran. Všechno duchovní, všechno ideové je přijímáno tou gravitační silou Země a postupně materializováno. A čím víc je materializováno, tak tím víc mizí to světelné poselství, které k nám permanentně z těch duchovních říší proudí. A tím začíná vládnout čím dál tím víc temnota. Takže jak zobrazování všelijakých božstev, tak právě i materializace všech duchovních představ je teda vlastně naším největším nepřítelem. Je právě tím zatemňovačem, tím vrtrou, který nám přikrývá ten pravý smysl a neumožňuje, aby jsme udržovali tady ten kontakt, to spojení s těmi hornými světelnými světy úplnosti. To slovo spojení hraje významnou roli v indické tradici, řekne se to yoga, od slovesa yuj, yunakti. Není to teda, jak dneska se má za to, že nějaké jenom jako tělesné cvičení nebo nějaká snaha po takové harmonizaci lidské mysli, světské mysli, ale na to, aby yoga byla skutečně jogou, tak tam musí dojít k takovému propojení pupeční šňůrou s těmi hornými světy. A když to spojení je navázáno, tak potom má ten blahodárný výsledek. Je nepochybné, že i naši předkové v podobě toho nejvyššího světelného božstva, ať už mu říkali Perun nebo Svantovit nebo Svarok a podobně, tak že měli ty představy úplně stejné. To se dá dokonce i literárně doložit. Že prostě tam ta světelnost byla samým základem chápání toho našeho nejvyššího Boha jako dárce života. Ten problém a zamotání situace a vlastně dnešní nevědomost a dnešní vlastně chaos je způsoben tím, že se sloučilo v podobě právě toho chtonického nebo lunetického židovství dohromady vlastně dvojí náboženství, to náboženství, které uctívá teda nitro země a hmotu, s tím náboženstvím, které uctívá světlo poznání, a vytvořil se tak velice, velice komplikovaný a nelogický celek, který máte právě naše teologické představy, protože ta představa, která ovládá dnešní uctívače Boha, tak je právě rozdílná od té představy, kterou uctívali naši předkové, kteří mluvili o tom, že prostě je tady věčná síla spodního nevědění nebo temnoty, a ta síla temnoty musí být právě udržována v jistých hranicích a mezích, a proto se vzpínali k tomu světelnému centru, k tomu světelnému zřídlu, a proto v něm viděli tu svoji spásu. Když to ta koncepce semická, ta koncepce těch abrahamovských náboženství, jako je právě islám, židovství a židokřesťanství, tak ta má představu abstraktně univerzalistickou, to znamená, že tvrdí a vytváří představu, že prostě i ta temnota je od Boha, že prostě jestliže má být někde pán, tak musí být pán všeho, a že musí ovládat všechno a že musí teda tím pádem řídit i celý svět a všechny jeho děje. Tím vlastně nám bere tu hlavní energii, která u našich předků a v té zdravé podobě duchovní byla zaměřena na tu práci, najít to spojení, vztahovat se k těm světelným silám
a nenechat se strhnout tou iluzí, že jestliže prostě Bůh stvořitel stvořil celý tento svět a bylo to dobré, jak se píše v Bibli, tak že teda já budu zbožným člověkem tak, že budu prostě uctívat svět stvořený Bohem a všechny jeho síly stvořené Bohem a všechno bude v pořádku. Víte sami z vlastní zkušenosti, že prostě takhle to nemůže fungovat, že prostě podstata člověka a podstata světa jsou vlastně čisté opaky, protože podstata člověka je duchovní a podstata světa, hmotného světa je tělesná. A my prožíváme celoživotní boj mezi těmito dvěma veličinami, těmito dvěma mocnostmi, ale jestliže ten člověk zkrátka začne vnímat sebe sama jako prostě produkt toho stvořitelského Boha, a který prostě má být v harmonii se světem, tak není tady důvod, proč by ten člověk se měl něčeho zdráhat. To je právě zdroj celého současného neštěstí, protože podle těch monoteistických představ Bůh stvořil tím pádem i veškerou žádostivost, stvořil prostě vášeň, stvořil všecko žízeň po všem hmotném a po bohatství a tak dále. A to potom vlastně celá ta pravá árijská cesta, která člověka vedla vzhůru, protože smyslem toho života bylo vlastně pochopit tu svoji duchovní podstatu a chránit toho vnitřního člověka, jak se nazývá v těch árijských školách, před silami světa, tak vlastně byla zrušená. Tím se prostě člověk stává pouze jenom světským tvorem, který podléhá moci světa a všem jeho silám. Všecko je přirozené, veškerá žádostivost je prostě braná jako přirozená, veškerá nemravnost je braná jako přirozená, takže jak píše Bible, člověk a zvíře vlastně se příliš neodlišuje. Člověk je prostě takový, akorát takové zvíře s rozumem. Tady v tom já vidím teda kořen, teologicky teda uchopený, kořen krize lidskosti v současnosti, protože ta atlantská, židokřesťanská teorie a ten světonázor a ten pohled na Boha, který se nedívá teda do nitra člověka, ale kouká se, uctívá jenom hmotu, uctívá bohatství podzemních sil, těží ty podzemní síly, využívá všech surovin k tomu, aby byl bohatší a tak dále, tak tam v současnosti ovládá celou planetu. A jak jistě víte, tak jak z hlediska ekologie nebo z hlediska nějaké lidskosti je to celý ten vývoj nasměrován dolů, nikoliv na udržení nějaké rovnováhy nebo na obranu člověka. Takže tolik ke smyslu teda toho biblického textu a ke smyslu té změny, ke které došlo během vývoje a kterou jsme byli zaplaveni. Snad v té souvislosti je dobré také ještě říct, že ta árijská úcta k tomu světelnému božstvu se promítala jak z hluku, když budu mluvit o Védě, tak uslyšíte, tak se promítala také do velebení vytvářeného světelného prostoru uprostřed duality,
který byl často reprezentován právě buď třeskotem činelů a vytvářením tónu nebo vykřesávání světla mezi dvěma křesacími kameny. Někdy také byl reprezentován počátky zemědělství. Zemědělství jako takové je árijský produkt ve védském slova smyslu, kdy ta špička pluhu se védsky řekne pavi, a to je paprsek světla, nebo taky bývá přirovnán k jazyku brahmana, k jazyku kněze, který vyslovuje svaté slovo, kdy to slovo je brané právě jako, jednak jako pravá obětina, a jednak také jako mocnost, která dokáže vytvořit prostor života uprostřed svádivé duality. A na této myšlence je právě postaveno i zemědělství, které vlastně je původním jenom náboženským rituálem, při kterém ten velekněz, ten žrec, vyorává brázdu v černé zemi a sází tam tu pravou posvátnou rostlinku, která nás má živit, a to je symbol právě té rostliny poznání, té tradice poznání, a celý následující vlastně výrobcovská činnost směrem k tomu posvátnému chlebu, tak reprezentuje právě tu cestu poznání. A to, jednak to, že to zrno z té rostlinky, že je teda drceno mezi mlýnskými kameny, ty mlýnské kameny reprezentovaly právě síly nebe a země, a člověk byl teda rozevíjan na mouku mezi nimi. Vy máte ještě vyslováci výhodu proti nám, protože my jsme rozlomili řadu samolásek, takže vy říkáte muka a dobře rozumíte tomu, že to je vlastně stejné slovo jako od slovesa mučiti. V Čechách ta souvislost mezi moukou a mučením není známa, už je to vlastně nikdo, kdo nedělá lingvistiku, tak si to vůbec neuvědomí. A to, je, to mučení mezi těmi kameny nebe a země je právě ten osud člověka, kterému každý z nás podléhá, a výsledkem této činnosti potom je snaha toho člověka nějakým způsobem se prostě osvobodit, a ta síla toho osvobození přichází v podobě takzvaných horních proudů, nebeských proudů, které se ve vědě nazývají apas, divyas, a ty jsou zobrazovány litím nebo smícháváním té mouky s vodou a vytvářením těsta, do kterého se přidává i sůl, což je tradiční symbol moudrosti po celé árijské civilizaci. A potom se to nechá vykvasit, a tak vzniká teda to posvátné tělo, které když se upeče, to znamená, když se zpevní v tom ve výhni, v horku, tak potom už je trvalé, setrvalé, a z tohoto důvodu Slované, a nejen Slované, ale všichni vlastně, kdo šli tou védskou tradicí, tak pěstovali ten obřad posvátného přijímání chleba, co by světla nebo symbolu právě dopečeného poznání. Ten chleba u nás dopadl, vyvinul se v naší tradici do báječných produktů, kvašených, krásných, vonavých chlebů. V jižnějších oblastech tam zůstaly jenom teda u těch nekvašených chlebů, a víte, že v podobě ta křesťanská sekta,
která předcházela teda biblické křesťanství Nazareců, tak nazývala tenhle ten kulatý produkt pichta. Z toho potom vznikla i ta pizza nebo i pita. Víte, že když si jdete koupit syrský chléb předovýchodní, takže se nazývá pita. Je to jedno slovo z semického původu, které označuje tu původní obětinu nebo ten původní ceremoniál, kdy se prostě ceremoniálně pojídal prostě to dokonalé, dokončené poznání, což bylo reprezentováno právě tím kruhem, dokončeným kruhem, kruhovitým tvarem toho produktu. A to bylo naše pravé původní tělo Páně. To znamená, byl to produkt, který celou svou výrobou a svou jako ideovou zaměřeností reprezentoval světlo poznání. A když to srovnáme právě s tou tradicí židovskou, která to světlo poznání nenávidí, má ho zakázané, tak tam se setkáváme právě se zajímavým přerodem celého toho obřadu a jeho smyslu, kdy prostě ten židovský spasitel přichází mezi teda ty křesťany a říká jim, jeste, toto je tělo mé, pijte, toto je krev má. Takže vlastně z toho obřadu uctívání světla poznání touhletou malou suvkou židovští autoři převedli celou tu naší arijskou tradici na ten židovský chtonismus. Rozumíte tomu? Ta scéna je směšná, protože jak může ten Ježíš v těle povídat těm křesťanům, jestli toto je tělo mé, když on to tělo ještě má a oni ho ještě nejedí. Jo. Je to prostě tam násilně vložené a je to krásný příklad totálního přesmyslení celého toho svatého obřadu a tím pádem i potvrzení toho, jakým způsobem vlastně bylo změněno to naše původní náboženství a duchovní zaměření na zaměření zcela jiné. Protože je potřeba zásadně říct, že na světě můžeme typologicky najít dvě zásadně velké skupiny, které se od sebe liší, a to je právě ta tradice védská, ta tradice naše árijská světla poznání, a potom tady je věčně přítomná tradice chtonická, která právě má zcela jiné zaměření v tom smyslu, že ona uctívá, ona ducha nechápe, považuje to naše světlo poznání za něco naprosto nedůležitého, nepodstatného, a dokonce právě ho nenávidí a proto svým uctívačům zakázali. A orientovali člověka právě na svět, na jeho bohatství, a protože dobře vědí, že ten pán světa, že je to vlastně věčný boj, že to je věčně krvavá, darwinovská záležitost boje o existenci, tak z toho důvodu oni vlastně dobrovolně obětují krvavě, kdy v tom obřadu košer, jak ho znáte, tak krví to svoje chtonické podzemní božstvo neustále krví ve starém zákonu. Právě to máte na mnoha místech doložené, že se jedná vlastně o krmení a posilování moci toho démona podzemí, který je u těch chtoniků jako nejvyšší bohem. A tím vlastně dochází k tomu, že vlastně ten chtonik,
katolický člověk, na rozdíl od té naší tradice árijské, považuje prostě všechny síly světa za přirozené a tím pádem bere všechny vlastnosti a všechny projevy života jako něco božího, jako něco přirozeného. Tím se zásadně liší a střetává teda názorově s tím proudem védským, s tím proudem álijským, který právě má tu představu jinou. To znamená, že tam ta podstata člověka v tohtonismu je viděna jako zvířecí, kdežto ta podstata člověka v té naší védské tradici je viděna jako duchovní a smyslem života árijské tradice je právě tu duchovní podstatu naší odhalit zkušeností a poznáním jí teda poznat a potom, když k tomu poznání někdo dojde, tak potom ty základní duchovní vlastnosti člověka udržovat a bránit. V té árijské představivosti to dokonce dopadlo tak, že tohleto světlo poznání, to úplné světlo poznání, dokonalé, věčné, stále stoucí, jako slunce stále prostě vysílající všude paprsky, tak bylo stotožňováno s takzvaným nebeským člověkem, který se projevuje v řadě indoevropských kultur pod různými jmény. V té gnostické podobě byl nazýván Adamas nebo Adam, Adakas. V té védské původní podobě i sanskrtské nebo védské se nazývá Purusha, což znamená věčné světlo bez stínů. A ten má svoje dané kvality, které jsou popisovány ve všech árijských školách, které jsou takovými stavebními prvky člověka jako takového. Mezi ně patří všecko to, co vy dobře znáte, jako je prostě statečnost, čestnost, schopnost milovat pravdu a nemít rád lež a podvod. Mezi to patří taky schopnost meditovat nebo ještě řada dalších vlastností. V buddhismu to dopadlo tak, že tam se ustálil počet těch takzvaných paramit kolem toho Buddhy, který byl už právě brán jako ten Purusha v té pozdější době, to znamená jako ten věčný, dokonalý duchovní člověk, tak se ustálil na šest. Tak z toho důvodu také, když se v Gandhaře pod vlivem řeků začaly vytvářet různé sochy buddhistické a všelijaké sousoší, tak byl Buddha velmi často zobrazován, jak sedí s těmi šesti paramitami po pravé a s šesti po levé ruce. Takže se tak vytvořilo 12 společníků toho dokonalého člověka, které potom, jak vidíte, byly převzaty židy do Bible v podobě tzv. 12 apoštolů. Ten rozdíl je tady právě zásadní v tom, že ta árijská škola, která chápe a vidí důležitost toho světla poznání a toho ducha, tak ona velebila právě jeho nefyzickou, nemateriální povahu, tak jako právě ti antičtí původní křesťané měli toho Ježíše Krista neduchovního a z toho důvodu také nebyl Buddha v prvních asi 500 letech nikdy zobrazován, protože by to byl nesmysl. Ale právě v té lunetické, sekundární, materializační podobě celého tohle poselství došlo v Bibli k tomu, že tam ti apoštolé kolem Ježíše jsou právě naopak, jsou to vlastně negativy těch buddhistických společníků kolem spasitele. To znamená, to jsou ti, kteří právě uvěřili na to zmrtvých stání, kteří uvěřili na to věčné tělo, na to věčné svaté tělo,
spasitele a tím založili vlastně celou tu svatou tradici. Tak já bych vám, kolik máme teďko hodin, ale měl bych asi přejít k tomu, aby jsem vám řekl pár zásadních slov o té védské tradici, protože se týká se vlastně všeho toho, co bychom měli vědět o tom světonázoru a náboženství našich předků, protože bez toho dovzdělání se v té indické védě si nemusíme tak docela dobře umět vysvětlit všechny ty fakta, která ohledně toho té naší náboženské tradice známe. Počkejte, já jsem se to tady... Tak nechám to být, snad to stejně z paměti, tak to budu povídat podle toho, jak mi to napadne. Samou podstatou celé té naší tradice duchovní bylo uctívání takzvané soumy, to znamená uctívání vykřesávaného světla poznání. Tady ten souma ve většině, to je maskulínum, je právě reprezentantem toho vykřesávaného světla poznání nebo založeného ohýnku, který byl uctíván jako právě novorozenec, který nám dopřeje sílu, aby jsme bojovali s temnotami. A tenhle ten souma potom v perské oblasti byl přejmenován na Haoma nebo Houma nebo Hom, a stal se základem pro latinské slovo člověk homo. Tady vidíte, že ta duchovní podstata člověka byla pro ty naše předky zásadní a nesmírně důležitá, protože jenom pomocí ní se vlastně můžeme my držet nad vodou, aby jsme se nepotopili prostě do těch spodních říší. A tahle ta vykřesávaná střední síla mezi teda těma dvěma protivama, jak jsem říkal, buď nebe a země, nebo i v jiných podobách jako dva extrémy, tak tam měla mnoho podob a jedna ta podoba byla, jak jsem vám říkal, to vytváření prázdného prostoru, kdy se to stalo počátkem vlastně té praxe zemědělství, ale taky to se vstalo i na řadu dalších fenoménů, které vlastně potom vytvořily lidskou kulturu. To jsou věci, které mají obrovskou důležitost v tom smyslu, že ty védské myšlenky nám potom prostupují celou lidskou historií a stávají se takovým základním jako proudem, kterým se celá ta společnost řídí. Ta představa o tom, jakým způsobem teda dojde k tomu, k té obraně nebo k té spáse člověka, tak ta byla spojovaná s kultem slova. O tom tady určitě už nějací mý předřečníci mluvili. Jsme Slované, protože teda jsme uctívači slova, svatého slova. Původně ten termín védský byl šravas,
což teda se překládá jako sláva, ale ona ta sláva a to slovo spolu jako naprosto souvisí. A je to něco nesmírně důležitého a do jisté míry mysteriózního, protože ten kult slova, to slovo v sanskritu se řekne Brahma, ten termín jste určitě už slyšeli, a Brahmani teda vlastně se dá přeložit do češtiny jako slované, nebo usívači slova. Je to důležité v tom smyslu, že ta původní řeč védská nebyla, jak se dneska má za to, vytvořena z pragmatických důvodů, jako komunikační světský prostředek, takže se lidé domluvili, že prostě dveře budou dveře a židle bude židle a kámen se bude jmenovat kámen. Ale byla to liturgická řeč, v podstatě obětina těch našich nejstarších dávných předků, a to mluvím teď opravdu o velmi dávných dobách, které nejsem schopen jako seriózně nějakým způsobem tady vám datovat, ale nepochybně to budou desítky tisíc let. A kdy vlastně ti lidé, kteří začali rozvíjet tu árijskou, tu indoevropskou řeč, tak to původně mysleli tak, že v tom slově, do toho slova, si byli vědomi, že je tam vložená idea, že ta idea je právě to světlo a že tím způsobem oni dávají najevo, že jsou příbuzní nebo že prostě chápou tu sílu, která jim chce pomoct, a oni velebějí tu sílu a právě tohleto vzájemností, spojitostí té věčné duchovní síly s tou snahou člověka dochází k tomu zázračnému spojení, protože jenom stejné se může spojit se stejným a tak k růstu člověka směrem vzhůru se zvířecí říše. Takže to původní slovo bylo myšleno jako gnostická obětina. A tohleto slovo skutečně v té védské podobě tak i vypadá a dá se taky překládat. A teprve během staletého vývoje a užívání to slovo začíná prosakovat a fungovat i v normální světské komunikaci a začínají ho používat i lidé v běžném životě. A díky tomu ale postupně se to slovo neustále vyvíjí ve svém významu. Ono totiž přestává mít už ten gnostický světelný smysl a začíná najednou znamenat prostě různé předměty nebo různá zvířata a podobně. Takže ztrácí tu svoji světelnost a takovým způsobem se rozvinuly ty indoevropské větve až do té naší dnešní podoby, kdy vlastně té světelnosti nám už v tom slově moc nezůstává, protože ten rozdíl mezi tou véčtinou a třeba češtinou, nebo němčinou, nebo angličtinou, to je jedno, i když teda zrovna ta čeština, slovenčina, jako všeobecně slovančina, ještě ty světelné výrazy hodně udržela, tak je asi takový, že prostě ta původní véčtina byla plnosmyslná, to znamená všechny ty výrazy, všechny ty slova měly svoji vnitřní ideu. Když to dneska, když bychom si pročítali slovník, tak zjistíte, že zkrátka dvě třetiny nebo možná i tři čtvrtiny slov, která užíváte, tak nevíte, co znamenají. Prostě akorát znáte ten zvuk, ale nevíte, co to je. Jo? Takže takovýmhle způsobem se vyvíjela lidská řeč a takovým způsobem bohužel se teda vyvíjí i smýšlení člověka a celé lidské společnosti, kdy prostě vyprchává to světlo, ta idea, která původně v tom slově byla, takže člověk přestává mít kontakt s těmi hornými s duchovními světy a začíná být zajacen jenom toho materiálního, jenom toho hmotného. Jo?
Takže slovo jako obětina tady funguje potom i v řadě dalších obrazů, například ten pradávný význam, výraz pro slovo byl navá, od slovesa navaté, to znamená volat, protože původně celá ta řeč byla orientovaná na vzývání nebo volání, oslovování Bohu, takže to nebyla oznamovací řeč, ale byla to vzývací řeč. A z toho důvodu tato navá, om, jak víte, tak se nazývá pranavou, tak jako praslovem. A z toho slovíčka nava potom vznikl výraz pro loď, jako spásnou loď, která právě má zachránit člověka před potopou. Ta představa té spásné lodi, víte, že je velice známá v řadě kultur, že máme tady Noémovu archu, která už vlastně chtonicky napodobuje teda ten původní význam. Ale když se podíváte ještě třeba na ty dávné bohuslanské třeba skalní rytiny ve Švédsku, tak tam vidíte právě zpívající lidi, kteří plují za sluncem, a takže pravý smysl té navy, toho slova, bylo právě dojít toho spojení s tou absolutní duchovní silou a tím se jako zachránit. A ten obraz té Noémovy archy je zajímavý právě tím, že vlastně mám ještě ten termín Noé, že od toho řeckého slovesa Noém poznávat, takže tam ještě tak trošičku zůstává, takže ta gnostická původní poznávací tradice, ale ta chtonická nebo ta semická interpretace té Noémovy archy, víte, že je čistě vegetativní, že v té Noémovy arše, jak se chtonici domnívají, tak že právě byly zachráněny všechny ty živočišní páry, tak aby potom, až ta potopa opadne, tak mohli dál se rozmnožovat a tak obnovit život. Takže tady vidíte taky ten krásný zásadní rozdíl mezi tou védskou a chtonickou tradicí. No jinak o té védě je potřeba říct, že to byla tradice, která se dochovala až do dneška, ještě do dnes si můžeme přečíst teda ty védské texty, a ještě do dneska existují bráhmani, kteří jsou schopni jako odrecitovat celou rikvédu, což bohužel není náš slovanský případ, protože my jsme ty svaté mantry už ztratili, asi vymřeli všichni ti, kteří je uměli naspaměť a kteří prostě tu tradici tvrdili. Takže nemůžeme prostě tady konkrétně nic srovnat a říct, jako do jaké míry se ty slovanské mantry a ty slovanské svaté zpěvy lišily od těch indických. To slovo poznání, teda jako základní spásný motiv, se projevuje tak, že vázáno ve verších, to znamená v rytmu, vytvoří teda tradici manter. Ty mantry v té védské podobě jsou v zásadě osmerkové, to znamená skládají se vždycky jako z osmi slabik, a to buď v podobě teda 3x8 slabik nebo 4x8 slabik a samotná jako osmička,
podle teda té indické tradice, nevím, jak to, jestli něco takového bylo kdysi dávno i u Slovanů, ale každopádně osmička bylo číslo úplnosti. Měli jsme tady osmerkovou staroárijskou soustavu a teprve později se přešlo na soustavu desítkovou. Ta osmerková soustava, ta dosvědčuje právě to, že ten význam toho rytmizovaného, té rytmizované recitace byl naprosto zásadní, takže prostě podle té osmičky se řídilo naprosto všechno. Proto také, když se podíváte na název číslice 9, tak je jak v sanskritu, tak i v jiných indoevropských řečech nava, to znamená nová číslice. Také Veda byla původně právě organizována do 8 jenom mandál a teprve později se přepracovala do 10 knih, takže dneska, když se podíváte na vydání té Rikvédy, tak je to 10 knih a ne už těch původních 8 mandál. Samotná teda ta úcta k tomu vykřesávanému světlu, jak jsem říkal, nazývanému Souma, tak se začala už od nejstarších dob projevovat zobrazováním Soumy jako býka nebo berana. Nejčastěji býka, často to bývaly i všelijací jelínci a jiná rohatá zvířata, ale ten býk je tady zásadní. Je zásadní, protože ta kultura, ten kult býka proniká celou prehistorií planety od Číny až po Irsko a že po celé této ploše nacházíme už od nejstarších dob takzvané býčí misky, obětnické misky, které jsou buď ve tvaru býka, nebo jsou zdobeny býky. Já vám tady jich několik potom ukážu. A je to významné, protože tak teprve my začneme rozumět celému tomu vývoji, protože ten symbol toho býka byl chápán jenom do jisté doby, ale když poklesla ta úroveň poznání, tak řada těch uctívačů Soumy přestala chápat, že se jedná o světlo poznání a začala prostě uctívat býka jako býka, začala považovat býka za svaté zvíře a začala to svaté zvíře při obřadech obětovat. To znamená, že začala se polévat býčí krví nebo pít býčí krev z obětních pohárů a začala pojídat také jako to býčí maso, jakože pojídá svaté tělo a že tím, že pojídá to svaté tělo a pije teda tu svatou krev, takže dělá prostě tu nejvyšší zbožnost. Právě tím způsobem se pak rozvíjí celý ten chtonismus, kterého jsme dneska svědky, a tímhletím způsobem právě došlo i k té celoplanetární obrovské masožravosti a pěstování milionů kusů skotu a pojídání hovězího masa. Že to všechno vyrostlo z té původní nepochopené liturgie a z toho kultu Soumy, co by toho obětního býka. Velice legrační je, jestli znáte, ono se to docela užívá až do dneška, z Bible proklínání těch, kteří uctívají zlaté tele. Tam se právě legračně setkává ten kult toho býka s tím kultem židovským. A v případě, že by se teda jednalo o jako ještě nějakou tu árijskou kulturu, kdy ten býk, třeba i pozlacený, je chápán v tom smyslu světla poznání, v tom smyslu uctívám jako,
jako epicentrum, jako slunce, pustí vám prostě paprsky toho poznání, tak vidíte, že v té dnešní interpretaci nám to nádherně vybývá mozek, protože my užíváme to biblické slovo právě pro materialisty a ve skutečnosti je to obráceně, no? Že ty materialisté hanějí to uctívání toho dýka slovy. Ta tradice toho býka, jak jsem říkal, je naprosto celoplanetární, s výjimkou samozřejmě Ameriky, kam se tady ten kult nedostal. Tam jsem, když jsem to tam hledal, tak jsem našel akorát v Jižní Americe nějaké takové zajímavé vyobrazení jakéhosi člověko jelena, který měl podobně jako ta egyptská božstva kotouč mezi parožím. To je jediné, co jsem našel, ale viděl jsem tisíce všelijakých artefaktů, ale tam se to asi moc neujalo. Ale v případě právě třeba rozvoje egyptské civilizace, tak tam vidíte tu příbuznost, tu návaznost v mnoha ohledech. Jednak ta naše škola uctívala výšiny, a v té tradici proto nacházíme spousta všelijakých pyramid, nebo zikuratů, nebo všelijakých prostě uměle třeba vytvořených vršků, kde na vrcholu je potom prostě nějaké to obětní místo. Ta pyramida původně symbolizovala samozřejmě právě stoupání toho člověka po úrovních vědomí, pořád k jednohmotnějším a jednohmotnějším světům, až do toho okamžiku, kdy vlastně to vědomí člověka se stotožňuje s tou stále jsoucí duchovní silou a splývá s ní. To je sama podstata toho, co známe a užívá i dnešní židokřesťanství jako takzvaný věčný život, nebo prostě odešel do věčnosti za věčným životem a podobně. Jestliže ale máme zrušenou tuto koncepci gnostickou, jestliže máme zakázaný strom poznání, jestliže nenasměrováme člověka z hůru, ale spojujeme ho právě s tím svatým tělem, s tou svatou hmotou, dokonce pohřbíváme do země, tak tam potom samozřejmě ta tendence k dosažení věčného života je úplně kontraproduktivní nebo směšná. Třeba Pársové, Zaratuštrovci, ty měli nejvyšší tresty, hrdelní tresty pro jakýhokoliv peršana, který by zakopal mrtvolu, protože ta představa o tom, že naše jako pravá podstata je duchovní, vedla samozřejmě k tomu, že jestliže to tělo zakopeme hluboko do země, tak neumožníme tomu duchu nebo té duši, aby ona mohla splývat s tím horním světlem a z toho důvodu teda vlastně se těžce provinujeme. Takže to se trestalo i hrdelními tresty, jo, v té zaratuštrovské tradici. Z toho také vidíte, že vlastně ta naše tradice árijská pohřbívala žehem, že bráhmani pohřbívají žehem a že vlastně teprve, když poklesla ta absolutní moc a nadvláda katolické církve v Evropě, tak teprve se mohl ten pohřeb žehem obnovit a to dneška si myslím, že je daleko masovější než teda to pohřbívání do země. A je to tradiční, je to něco takového, co patří do té naší tradice, protože v ní vlastně člověk je plamenem, zapáleným plamenem, který prostě stoupá vzhůru a proto i to poslední spálené tělo je vlastně takovou poslední obětí
v řadě obětí, kterou ten člověk poznávající celé život vykonává, protože on tím, že se ztotožňuje vlastně s tím ohněm poznání, tak nasměrovává tu svoji sílu nahoru. Jo? Takovým způsobem to spolu hraje dohromady. Takže ty pyramidy si můžeme jednoznačně vysvětlovat jako gnostické stavby, jako stavby té původní védské tradice. Je zajímavé, že právě to egyptské slovo pro pyramidu je mer, stále egyptsky se řekne mer, a že to koreluje s tím indickým názvem posvátné hory Meru, od slovesa Mimite, což znamená právě jednak poznávat a jednak stavět. Takže tady ta hora Meru teda symbolizuje vlastně to stoupání vzhůru za tím světlem. No a pyramidy byly všude, o tom si nemusíme tady povídat, to znáte sami dobře, pyramidy kdysi dávno se rozšířily po celé naší planetě, hojně také jako v Americe, ale když bych měl mluvit právě o té Americe, tak tam musím říct jednu důležitou věc, celý chtonismus je vlastně taková zrcadlová nápodoba toho našeho dávného arijského kultu. To znamená, že naprosto všechno, co provázelo naši historii, je tady zrcadlově napodobováno a převráceně, opačně interpretováno. To je fenomén, který mě neustále zrušuje, protože můžeme dennodenně potkávat. Je to prostě ten slavný duch nápodoby, kterým nazývali gnostici židovství, a ten se projevuje zajímavým způsobem, takže všechno to my můžeme ideu chápat tak, že ji prostě pochopíme a přijmeme a tím se obohatíme, anebo tu ideu můžeme nechápat a potom ji okamžitě zmaterializujeme, zpředmětníme a stane se vlastně svým smyslem opakem toho, co bylo původně myšleno. Při srovnávání starého arijského náboženství s náboženstvím amerických indiánů v tom svém rozkvětu, v té aztécké majské říši, tak máme několik úžasných dokladů právě této zrcadlovosti, kdy si můžeme vychutnat a vlastně úžasnout nad tím, jak ten svět, jaké je to zrcadlo, protože tam se právě projevuje prostě teda ten efekt toho zpředmětňování. On už funguje i v rámci ještě Euroázie, protože určitě znáte okruh legendy o Artušovi a jeho družině, a víte, že tam je prostě takový zvláštní fenomén, kdy ten Artuš musí dokázat vytáhnout meč uvězněný prostě ve skále, a ten, kdo ten meč dokáže z té skály dostat, tak to je pravý adept na krále. Jo? Přitom se tam jedná o řadě fenoménů, které souvisí právě s tím védským obřadem. Původně my Arijci, a nepochybně teda konkrétně i potom my Slované, jsme uctívali to světlo poznání v podobě takových jako takzvaně obětišť, která vypadala tak, že to bylo buď jeden nebo tři soustředné kruhy, kde se vzývalo prostě to vykřesávané světlo. Tohleto místo je dobré znát, že se v védštině nazývá místo védy, to znamená místo vědění, místo poznání. A slovíčko, které se užívá pro védskou svatou mantru, je šástram. A tohleto slovíčko ale zároveň znamená, nebo začalo znamenat také meč.
Takže když se podíváte do vědeckého nebo sanskrtského slovníku, tak tam uvidíte, že teda šástram může být buď teda jako vědecký hymnus nebo zbrání. A to je právě už ta materializace té ideje, která se promítá do té nejzápadnější atlantské varianty na našem kontinentu, kdy vlastně ten král už nemusí vládnout tím svatým slovem, ale jeho nejmocnější zbraní teda už není svaté slovo, což je právě sám základ všech zbraní, ale tím tou zbraní je prostě ten meč, který tady to svaté slovo jako reprezentuje, že jako vytváří prostor, propichuje prostě tělesnost a vytváří prostě tam volný prostor. No a ještě daleko, daleko větší posun má toto zrcadlení na té půdě Ameriky, kdy dochází k neuvěřitelným materializacím těch původních našich arijských představ. Já tady pro ukázku vezmu jenom jednu, když mohli bych jich vyjmenovat víc. Ta podstata, já o tom píšu taky v té knížce Kořeny indoevropské duchovní tradice, to je poslední kapitole Amerika, země hada, tam to najdete. Ta představa teda těch našich původních volchů a zřeců byla, že prostě my obětujeme srdcem, to znamená, že srdce jako pravý zdroj moudrosti a rozhodování, tak se prostě nasměrovává nebo spojuje nebo vlastně orientuje tak, aby jsme neustále si byli vědomí toho, z čeho a z jakých hodnot jsme povstali, co je naše podstata, a proto i kontrolovali svoje všechno chování, svoje myšlení a tak dále. To srdce jako hrd nebo hrdajam v sanskrtu je ústřední vlastně obětnický orgán, kromě úst, který je vyzvedáván v sanskrtské literatuře jako něco, kde sídlí božstvo, jako něco, kde je možné se právě spojit s nejvyšším božstvem. A jako teda jako vlastně jako činovník nebo prostě jako předmět té pravé zbožnosti. A když si prostudujete, jakým způsobem probíhala oběť třeba u Aztéků, tak tam vidíte úžasnou chtonickou materializaci tohle toho pradávného arijského obětování srdcem, že oni neobětovali srdcem, ale pochopili to předmětně, to znamená, oni obětovali srdce. Takže ten popsaný a velice dobře známý obřad, který v této obrovské chtonické říši plné teda prolévání krve probíhal, tak ten spočíval v tom, že prostě naprosto fyzicky nožem ten velekněz věrval tomu obětovanému srdce a takovým způsobem nabízel to srdce tomu bohu času, tomu bohu pánu světa, aby ukázal, že on je jeho pravý uctívač. Jo? Nebo ještě jeden krásný příklad, to rozkřesávání světla poznání jako vnitru člověka bylo stejným způsobem materializováno a pochopeno chtonicky v Americe, to je obráceně, takže při největším svátku v Mexiku, takzvaném svazování roku, který probíhal jednou za 52 let, tak tam ten nejvyšší velekněz zabil zajatce, vytlapal mu hrudní koš
a v tom vydlabaném krvavém hrudním koši rozkřesal nové světlo, které se roznášelo potom běžci do celé mexické aztécké říše. Tohle to mně připadá jako naprosto dokonalý obrázek, který nás má probudit, který nám má dát pochopení, o co vlastně na té naší planetě jde, jakým zajímavým způsobem tady je propojena ta solární a lunetická energie, aby jsme to začali vnímat a aby jsme si nenechali právě lapit jenom do těch nějakých napodobných obrazů. Kolik je teď hodin? Máte hodinky? Tak já bych teda... Prosím? Já jsem si tady připravil, teda na závěr, kdyby vám zároveň už jste určitě umaveni a už jste toho hodně slyšeli, pár obrázků, které reprezentují právě všelijakým způsobem na různých artefaktech duchovní tradici. Takže především tady máme vyobrazenou vajru v několika podobách. Tady je další vajra. Tady jeden z dokonce také je vajra. To znamená, tady máme dia, ale najdu snad nějakého lepšího. Podstatné je, podstatné je, že aby jsme si uvědomili, že jsme v rámci té monoteistické a vlastně už takové materialistické tradici toho židokřesťanství mylně informováni o kvalitách toho právě našeho nejvyššího božstva nebo té síly, kterou naši předkové uctívali, protože to nebyl žádný Zeus hromování ve smyslu, že prostě vysílal z černého mraku blesky, jakože i ta takzvaná vajra není nic jiného, než právě ten svazek těch paprsků, které v té pravici diově létají na všechny strany, ale že je to právě symbol toho vysílání paprsků světla poznání, takže si musíme produchovnit tu naši představivost, aby jsme se zbavili prostě pouze jenom té pozemské, dokonce až jako materializovaně meteorologické interpretace. Když jsem se bavil o té příbuznosti a vlastně podobnosti těch arijských kultů, tak do toho patří samozřejmě i třeba pochopení toho, co znamená slovo svarok, bývá to interpretováno všelijak laicky, ale studium sanskritu nám tady dává podstatnou nebo nejdůležitější informaci, protože tohleto naše nejvyšší božstvo světla poznání se nazývá v sanskritu svajambhu, což znamená sám ze sebe povstávající, sám ze sebe rostoucí. A proto můžeme, řekl bych s docela velkou přesností, interpretovat i to jméno svarok jako rostoucí sám sebou. Je to hrozně důležité, protože proniká to celou arijskou tradicí, protože právě nám dává velký optimismus pro nás všechny tím, že když půjdeme tou cestou poznání, tak to samo nejvyšší božstvo života se nám vykřesáním samo zrodí v naší mysli, v našem srdci a dál poroste a tím budeme čím dál tím bohatší.
jo? Vnitřně bohatší. A tím je silnější, sebevědomější a uvědomělejší a tak dále. Tohleto, tato tradice velice legračním způsobem, který vám můžu tady právě interpretovat, přešla do Evropy tak, že řečtí gnostici nazvali, přeslali ten termín svaja bhu, ze sebe sama rostoucí jako monogenes. A tenhle ten termín svarok nebo monogenes začal být chápán v západním Středomoří jako takzvaný jednorožec, jo? Kdy se nepochopilo to ze sebe sama, a interpretovalo se to předmětně jako jedno, jako mono, že? A tak se vytvořila ta dodneška známá tradice jednorožců, kterou, když jsem sledoval v té francouzské historii, tak tam spatříte velice zajímavé obrázky o tom, jak ta francouzská dáma, ta šlechtična, jak teda se stará o toho jednorožce. Je tam celá legenda o tom, jak zlí lovci pronásledují toho jednorožce, jeho dokonce jako uloví a zabíjí, a jak on teda krvácí a ta dáma se prostě o toho jednorožce stará. Je to jednoznačná symbolika teda Ježíše Krista, zcela nepochybně. A jen tak pro zajímavost, ta dáma, která se stará o toho jednorožce, tak má takovou nápodobou nebo takovou soucitnou harmonizací na hlavě nápodobu toho jednoho rohu. A tady ta nápodoba toho jednoho rohu je vlastně příčinou pro celou gotickou módu, kterou můžete spatřit ve středověku, kdy ty šlechtičny na hrobech nosily ty špičaté dlouhatánské čepce. Jo. Tak to všechno pramení tady z tohohle toho zajímavého nedorozumění nebo z posunu toho původního svaroga našeho, nebo toho svajambhu indického, po toho jednorožce. Tak pojďme dál. Takže to, jako pochopit tu zásadní odlišnost teologickou toho našeho, té naší centrální vzývané síly světla poznání a odlišit ji od té teistické nebo monoteistické chtonické tradice semitů nebo všeobecně chtoniků, je obrovské už vítězství poznání a rozumu. Takže kdybyste si z této mé přednášky neodnesli nic jiného než jenom tohleto, tak už jste si odnesli dost. Tohle to není závažné, tohle to možná ten. Tady je velice zajímavé vyobrazení té síly, vykřesávané síly světla poznání, která rozvírá prostor, která odtahuje dualitu od sebe, doložen velmi starým nálezem z nejstaršího města světa, Šepalduik v Turecku, z nějakého takového 5. možná až 8. tisíciletí před naším letopočtem. Když vidíte tam ty tři bičí hlavy, tak to právě jsou už hlavy, které reprezentují ten trojnásobný každodenní obřad solmy, to vykřesávání toho světla poznání pomocí těch svatých manter. Takže tady máme doloženou vedskou tradici pro nějaké 7-8 tisíciletí před naším letopočtem. Tohle to je jenom taková animace, tohle je zase tady tu sekeru labris nebudu probírat, abych se dostal někam trošku dál. Tady máme jeden nebo dvě vyobrazení těch idolů toho našeho nejvyššího božstva, které, jak vidíte tady na tomto příkladě, se stejně jako indický bráma dívá do čtyř světových stran, právě protože to je rozbřesk, právě protože to je slunce svítící na všechny strany, vše pronikající, tak z toho důvodu
ty slovanské idoly, ty slovanské dochované sošky jsou totožné s těmi indickými, takže si můžeme ověřit, že to chápání našich slovanských předků bylo s těmi védskými, indickými totožné nebo velmi, velmi podobné. Tohle to je velice, velice vzácné vyobrazení té síly. Tady je to ještě v dalších podobách, já to dám ještě do třetí podoby. Tohle to je takzvaný védský Kristus. Není to zase nic jiného, než právě symbolické vyobrazení té vykřesávané síly světla, poznání, které nám teprve otvírá prostor života. A ten prostor života tady je reprezentován tou postavou člověka, která rozbírá od sebe ty dvě šelmy, které jsou ve stále vlastně válce, v tom stálem darwinovském boji o existenci. Ten zásadní rozdíl mezi právě tou naší tradicí a tou tradicí atlantskou nebo chtonickou nebo americkou je právě v tomhle tom. Tady jsme na místě, kdy můžeme pochopit současnou i politickou situaci ve světě, kdy si plně uvědomujeme, že vlastně ten chtonický svět, ten chápe a rozumí jenom právě válce, on vůbec nemá žádnou povědomost o téhle střední vykřesávané síle ducha, on interpretuje svět jako věčný svár a snaží se tam právě v konkurenčním boji nebo v boji rivality vytvořit vlastně toho nejsilnějšího, toho, který plným právem začne ovládat celé území do té doby, než se narodí nějaký silnější, který ho zase zabije a bude zase chvíli ovládat území a než potom se narodí zase někdo silnější a tak dále a tak dále. Čili to je filozofie a pohled na svět naprosto zkázonosný, to je pohled prostě věčné války. Kdežto spásonosnost véry a té naší arijské tradice spočívá v tom, že byla velebená střední vykřesávaná síla lidskosti, nazývaná často také Madhu, Med, nebo všelijakými jinými názvy, která vytvářela garanta a vlastně takového patrona té síly člověka, který dokáže žít v míru. Ten mír, něco, čemu my Slované velmi dobře rozumíme, tak směrem na západ k atlantskému pobřeží a potom dál do Ameriky, která je epicentrem toho chtonického světonázoru, pravděpodobně už od pravěku, tak oni tomu vůbec nerozumí. Takže vlastně už jenom tímhletím teologickým vysvětlením a pochopením té rozdílné tradice, tak začneme i chápat ten chtonický omyl, nebo vlastně začneme chápat, čím je ten chtonický svět pro nás nebezpečný. On se prostě domnívá, že plným právem může na nás útočit a plným právem, řekl bych, nejvyšší zbožnosti se musí snažit nás porazit, protože on žije pouze jenom na té ubohé úrovni buď my nebo oni. Jo? To je základní heslo americké politiky od začátku, buď my nebo ty Indiáni. A tak je vyvraždíme. A když jsme vyvraždili Indiány, tak půjdeme dál, že jo? Buď my, anebo oni. Takže dneska vlastně celé to šílené heslo a ten útok na Rusko, že jo, je zase veden jenom tímhle s tím stupidním buď my, anebo oni, jo. Tak teprve, když pochopíme tu trojprincipiálnost, když pochopíme, jak spásná je ta nauka o té
vykřesávané střední síle světla poznání, lidskosti, míru, klidu, možnosti vůbec jako žít a rozvíjet se kulturně, tak tím teprve pochopíme tu naši pravou tradici a důležitost, kterou sehrává pro život jako takový, a i vlastně se probudíme pro to sebevědomí a pro tu pevnost, právě tuhletu parketu, ten pohled na svět uchovává. Jo. Tak to lidská tradice, jak vám ukážu na závěrečném obrázku, doufám, že tady bude, tak právě vidí svět tak, že je složený pouze jenom z dvou šelem nebo z dvou jedovatých hadů, kteří na sobě útočí, a není schopná tuhletu vykřesávanou sílu lidskosti, to znamená tu sílu takzvané soumy, nebo homy, nebo homu prostě pochopit. Tohle je zajímavý obrázek, doufám, že ho vidíte dobře, i když je menší, nebudu ho teď zvětšovat. Tady ta střední síla toho vykřesávaného světla byla reprezentovaná v té původní podobě vždycky nějakým tím, jak já říkám, védským Kristem, tou postavou člověka, který rozvírá od sebe ty zvířata, nebo který má centrální pozici mezi dvěma šelmami a podobně. Když se dostane jakákoliv kultura do stádia úpadku, tak velice jednoznačně podle náboženských artefaktů historik může to stádium objevit, totiž tím, že místo toho védského Krista, místo toho člověka, tam začíná hrát roli nahatá ženská. Jo, ta nahatá ženská má tisíce jmén, určitě některá z nich znáte, nazývala se třeba Astarte, nebo se v Sumeru nazývala Inanna, nebo se nazývala v tom v Řecku Artemis, nebo se nazývala Afrodite. Antiční gnostici ji velmi signifikantně nazývali Porneia. A právě mluvili o tom, že ta lidská moudrost, že se rozlomí v době úpadku vedví a vytvoří se prostě taková spodní, odbojná, světská pouze moudrost, která odmítá úplně právě duchovní chápání světa a člověka a začne se domnívat, že může pouze světsky a pomocí světského rozumu řídit svět. A když dojde k tomu, že se rozmnožuje to pokolení lidí, kteří zkrátka žijí podle těch jejich pravidel, tak ona zjistí, že je to čím dál tím zvířečtější a nebezpečnější typ kriminálníka, tak se sama zděsí toho, co způsobila, začne vzývat teda opět toho nebeského člověka, který teda ji odpustí a vyšle na svět prostě další poselství světla v podobě nějakého spasitele. Tohle to je obsah toho krásného gnostického mýtu o Sofii. A ta Sofia, víte, že hraje význačnou roli i v raném křesťanství a vlastně v pravoslaví až do dneška, znamená to moudrost. Takže tohle to je ta spodní Sofia. No, to je vlastně vláda toho chtonismu nebo toho materialismu, který se odštěpil od té duchovní tradice. Tohle to je významný obrázek, velmi starý. Všechny ty obrázky z té protoindické kultury, které jsem vám ukazoval, tady je příklad jeden z nich, tak jsou datovatelné do takového 4. a 5. tisíciletí před naším letopočtem.
Tady máme ještě toho býka Soumu, který brání právě té zvířecí síle, aby se mohla zmocnit nebo jíst z toho, nebo napadnout ten strom poznání. No, tím je to významné. Tohle to jsou velmi důležité nálezy právě z toho protoindického období, to znamená, jsme v nějakém 5., 6., 8. tisíciletí před naším letopočtem, který dokazuje, že už v té době Indie byla plná toho kultu Soumy, kultu vykřesávání světla, takže ten bíček s tím zvonečkem a s tím obětnickým pohárem reprezentují tady právě tenhle kult Soumy. Takže není pravda, a mýlí se všichni ti, kteří vykládají o tom, že Árijci přišli do Indie někdy na počátku 2. tisíciletí před naším letopočtem, a že tam do té doby bylo jenom nějaké drávické obyvatelstvo žijící nějakým primitivním způsobem života. Tyhle ty nálezy dokládají, že to tak nebylo. To všechno a to, co vám teď dál ukážu, tak jsou právě nálezy těch býčích misek po všude možně po světě, které dokládají, jak rozšířený ten kult Soumy byl. Tohle to je například ze severní Mezopotámie, tohle to je také z Mezopotámie, tohle to je obětnická býčí miska, myslím z Íránu, která symbolizuje právě to spojení mezi tím stromem života, stromem poznání a tím býkem, reprezentantem té vykřesávané síly. To jsou všechno býčí masky, misky, tohle ten býček. Tady tohleto jsem ukazoval včera taky, to jsou nádoby býčí obětnické, které pocházejí ze jedna ze severního Rakouska, druhá pochází z jižního Slovenska, dokonce je to ze 4. století před naším letopočtem, takže ještě tak nedávno, před příchodem křesťanství, tady na tomto území ještě se prováděly védské kulty zaměřené právě na uctívání toho vykřesávaného světla poznání v podobě býka. To nebudu probírat, tady máme Egypt, taky nebudu probírat, ale já jsem vám chtěl na závěr ještě ukázat tu matku Coatlic, to je buddhismus. Jsou pyramidy, to znáte. A tady doufám, že budu mít konečně tu. Tady máme právě to stádium úpadkové, které reprezentuje vždycky nějaká ta paní zvířat, to znamená ta ženská postava mezi zvířaty, která reprezentuje už právě příliv nebo převažování té chtonické síly, často zobrazovaná právě třeba i s býčími nebo posvátnými roli na hlavě. A tady potom kybela. A na sám závěr bych tady měl mít, jo, možná tak já to vrátím, ale to bych potřeboval, nevím, jestli tady bude ještě jedna velká, a jestli ne, tak já to radši, abych neriskoval, že to ztratím, tohleto, nevím, jestli to vidíte, ale dalo by se to zvětšit, je tady někdo, kdo to ukázal. Tím obrázkem bych skončil, protože je strašně právě signifikantní a dává nám právě pochopit ten zásadní rozdíl mezi námi a Američany. Jde totiž o to, že se jedná o největší sochu dochovanou z té prostě staré asijské kultury. Tam je,
Bohužel snad to trošku aspoň vidíte, já ji popíšu. Je velikánská, kdybyste byli jako teda v Tenochtitlánu v Mexico City, tak je tam v muzeu. A je to Matka Země teda. Matka Země, která už jen má název jako hadí matka, protože had je symbolem právě té podzemní nebo zemité síly. A ona je vytvořená nádherným religionisticky, nebo tak teologicky nebo nábožensky, naprosto dokonalým čistým způsobem. To tím, že vlastně ta Matka Země jako to nejvyšší božstvo indiánů, tak nemá hlavu. Ona má totiž hlavu složenou ze dvou chřestíších hlav, nepřátelsky otočených proti sobě. To je přesně to, co jsem vám říkal, abyste pochopili souvislost mezi tou chtonickou religiozitou, která se vůbec nedostala k pochopení toho našeho vykřesávaného ducha středu, míru, světla a prázdnoty. A to je ta hlavní příčina veškerého světového neštěstí v současnosti, která už, jak víte, má na svědomí miliony mrtvol, protože zkrátka ta přesvědčenost o tom, že prostě svět nic jiného není, než souboj dvou světských nepřátelských sil, kdy se ta jedna má snažit přemoct tu druhou a že to vytváří to pravé posilování a tu garanci, že prostě svět nezanikne, protože bude neustále soupeřit, bude neustále bojovat, tak toto přesvědčení právě, které navíc ještě jakoukoliv třeba slovanskou nebo nějakou jinou ústupnost nebo indickou ústupnost vidí jako zbabělost, tak tohle přesvědčení právě je produkováno z té Ameriky do celého světa a snaží se předmluvit celý svět, že jako o nic jiného nejde, že bychom se prostě měli o to snažit taky. Takže ta Matka Země je prostě něco strašného, bohužel to tady nebude dobře vidět. Ona má prostě udělaný náhrdelník s usekaných rukou, ona má udělaný pás z lidských lebek, ona má drápy, prostě je to vlastně indická Kálí. Jo? Kálí, víte, v Indii je také teda bohyně země, která je v současnosti uctívána v Indii spolu s jejím manželem Šivou, ničitelem, jako nejvyšší božstvo. A můžete si všimnout také toho, jak my můžeme už z poznání a ze vzdělanosti chápat i nasměrování té kultury už jenom podle artefaktů nebo jako jenom z toho, co prostě ta kultura vytváří za obrazy. Stačí se podívat na Šivu, který je vyobrazován tradičně s měsíčním srpkem na hlavě a s hadem obtočeným kolem těla. A můžeme se podívat na jeho manželku, která je Kálí, což je černá démonka s drápy a s vyceněnými zuby. A my tu sílu, která v současnosti ovládá Indii, my ji prostě máme před sebou. Nám stačí se teda podívat i na tuhletu velebenou obrovskou sochu z hlavního města Mexika. A když vidíme, že prostě oni nechápou, co to je inteligence, oni nechápou, co to je prostě pravá lidská hlava, protože inteligence je právě ten, to je z latinského interlego, interlegere. Interlegere, to jest jako vkládám, vklinuji se mezi dvě síly doprostřed. Tak právě
tu inteligenci ta chtonická kultura a chtonická síla nemá. Já se samo sebou nebavím o IQ, že by snad Američané nebyli schopni nějakých technických výkonů nebo matematických výkonů. Já se teď v rámci teologie bavím o duchovním výkonu. A ten duchovní výkon je právě v rámci té chtonické kultury nulový. A důkaz, že je nulový, nám přináší právě tato geniální astecká socha, která nám ukazuje, že vlastně ta chtonická nejvyšší bohyně nemá hlavu, nemá inteligenci. Ona považuje za inteligenci jenom neustálou válku mezi dvěma principama. Jo? Takže to je vlastně interpretace i současný politický situace. Tak tím bych dneska asi skončil. Tak jestli máte ještě někdo nějaký dotaz, určitě unavený, já taky. Jestli ne, tak vám děkuji za to.